Věda, to je velké potěšení. Já vždycky říkám mladším kolegům, že nás to musí těšit, jinak to nemá cenu dělat. Jmenuji se Jiří Hejnar a jsem z Ústavu molekulární genetiky. Já jsem se tak už narodil. Já ani nevím, že bych chtěl dělat něco jiného. Od malička mě zajímala zvířátka, rostliny. Měl jsem rád pobyt v přírodě, výlety na hory. Můj tatínek, zahradník, mě učil poznávat a určovat stromy a rostliny. A potom později na gymnáziu jsem si uvědomil, že v každé jednotlivé buňce je to ještě zajímavější než v lese nebo na horách. A postupně mě pohltila genetika a problémy virologie. Bez molekulární genetiky se neobejde žádná biologická disciplína. Proniká do lékařství, do zemědělství, do všech oborů, které mají co dočinění s živými systémy. Experimentální věda je specifická v tom, že ten úspěch a potěšení se dostaví až po určité době. Děláme experimenty, ty nám vycházejí nebo nevycházejí, ale výsledkem naší práce je vlastně nějaké odborné sdělení na konferenci nebo v odborném časopise a to se dostaví až po 2, 3, 5 letech pilné práce. Řemeslník vidí výsledek své práce skoro okamžitě, ale my musíme být trpěliví, ale pak to stojí za to a v průběhu celého procesu je věda velkým dobrodružstvím.